Бабушка! Бабушка! Я рус! Скочил с неба! Какая земля! Чехи, чехи! Чехи! Пойдем сам, пойдем то висеть, але что? Я вон там мал. Спасибо! Я рус! Я на то не видим! Скочил с неба! Ясно! Показать, какая земля! Какая земля? Чехословакия. Земля. Какая земля? Чеха. Чеха. Пожалуйста, покажи меня. Чех. Чехия. Нет, Чехословакия. Не. Словакия и дал. Нет, Чехословакия. Не. Какая страна тут? Коммунизмус? Коммунизмус? Рубле. Дам квалитные рубле, квалитная мена. Квалитная мена рубле. Пречо не хочешь рубле? Доллар. Доллар. Доллар не добрый, доллар. А? Либро, либро. Либра. Либра. Куба. Куба Кастро. Коммунистическая партия. Хонекер. Не. Existuje? Ne. Komunistická? Čechoslovakia, komunistická? No. Taký čak, taký čak. Gusák, ten. Gusák, Gusák, já, Karoši. Ne. Herko, Havel. Gavel. Gavel. Havel, Havel. Gavel. No, Havel. Gavel. A Gavel? A Gavel, vypije. Gavel, pije, pivo, pivo, bír, já. Můj bratranec. Lenin byl. Jo? Jo. Ale bože, to byl mladý bratranec, může mít let po smrti. Já to žádný mám brýle, na to nesavím. Já chci vás spát tam za pole, ta pole, pole, no. Tam pole, tam, tam samolet, samolet. Já musím dostat. Kam, kam chodí? No musím chodit, kam? Prezident Gavel. Jo, to tam. Gustav, car, já musím za carem. Gustav. Která ty země, ty země? Rus. Rus. Bělorus. Bělorus. Já byl Rus, samolet. Jo, ty spadnu dolů. Spadnu dolů, potřebujeme jechat. Prezident, jo. Prezident Gusák. Kuda jechat? Nic nekoupíš ode mě, brat. Já mám peníze. Nepomůžeš, bratu. Na kole, pojď, já mám kolo sám. Predáš bicykel. Já potřebujem bicykel. Já domů. Nechám ti tu. Já nepotřebuji. Nechám ti tu globus. Potřebujem bicykel jechat. Za. Dítě, já domů, hle, já domů. To je jako stopní auto, někde auto. A jak zavut prezidenta? Co? Prezident, jak zavut? Prezident. Ten je v Praze, prezident. A jak zavut? Jak zavut? Jak zavut prezident? Jak zavut? No prezident, no to je těžký. Gusák, Gusák prezident. Gusák není už dávno. Gusák není prezident. Prdeli už dávno. Ty? Či? To je dávno prýkud. Nepanímají. Gusák tady není. A kdo je, a kdo? Gavel přece, ti už to je dávno, kolik roků už. Gavel? No jistě. Gavel, jak, Gavel. Tenhle pán totiž, on nám utek z blázince a on se jmenuje Pták Rudolf.